Pavle, jak byste zhodnotil dnešní utkání se Spartou, co vám tahle generálka ukázala? Tak asi ukázala nám trošku, že trošku jsme zapracovali na obranné hře, trošku jsme tam hořeli. Myslím, že celkově ten zápas měl dobrý tempo a vypadám jsme ho vyhráli, ale teď začíná něco úplně jiného mistrovská. A uvidíme. Už v minulé sezóně jste nastupoval s Radimem Zohornou, teďka k vám trenéři přidali Jana Stránského, tak co byste řekl třeba o jeho přínosu vaší léně a i celému týmu? Tak v sezóně jsme si sedli, což jsem za to rád a doufám, že ho nepotáhnu teda ke dnu a Stráně a takového hráče potřebujeme jako v týmu. Výborný do obrany, od slabení, umí dát gól, jako nepříjemný hrozně jako pro protihráče a zaplať pánbu, že ho tam máme se Zohem, že nemáme i takový strach na tom ledě, kdyby se něco semlilo, tak víme, že on to vyřeší. Co příprava jako celek vyhovovalo vám třeba, že jste jenom hráli 6 zápasů? Tak mě osobně to jako docela sedlo, protože jako příprava byla tvrdá, že se já si neumím představit, že bychom tam jako ještě odehráli třeba 2-3 zápasy navíc, takže potrénovalo se a myslím, že to bylo optimální, to bylo vyvážený a sezona ukáže, no. První ostrý zápas vás čeká v pátek proti Pardubicím, tak jaký bude do té doby váš program? Tak teď bude nějaký zítra trénink, vybruslení, posilovna, odpočinem si a příští týden do toho úplně. Už se hlava nastaví na ten pátek a budeme dělat všechno pro to, aby ten pátek byl úspěšný a pak už to půjde zápas od zápasu. Co by vás mohlo v téhle sezóně jako celý tým zase zdobit? Bude to opět dobrý pohyb a aktivita? Já doufám, tak celý letos jsme to trénovali, takže já věřím tomu, že když nepřijdou nějaké zranění nebo nebo že nějaká nemoc v kabině, tak věřím tomu, že natrénováno máme a že se budeme prezentovat aktivním hokejem. Už dříve v tomto týdnu byly na tiskové konferenci prezentovány klubové cíle pro tuto sezónu, tak jak to všechno vidíte vy a máte třeba nějaký individuální cíl? Individuální, tak já bych se k tady těm cílům moc nevyjadřoval, já hlavně všem klukům přeju, jsme tu sezónu odbojovali a neměli se co stydět a hlavně všem pevný zdraví. Dobře, tak díky.